si musím odechnout. Hele, já točím jako, musíš jet. A on rád střihá, ne? Ne. Aha. Ale nemají. Ty vole. Jde ten Honza, ty vole. On se jeden nerozbil. Nevím, jestli je to úplně jako dobrý nápad a o tom si povíme. Hop, hop, hop. Čau. Nazdár. Ahoj. Vítejte u dalšího jakoby bikerskýho videa. Pro začátečníky. Od začátečníků. Dneska se nacházíme na sedle. U Hrabankoláka. Ano, to je takzvaný Hrabankolák. Pozdrav. Pejno postavil. Čau, nazdár, ahoj. Jak postavil, ten jsem přišel. Ten jsem vykutálel. A jakož počasí je taky takový vykutálený. Půlce dubna, klasika. No, my jsme vlastně si říkali, dáme Trutnov, a nebo dáme Sušici, když už teda je to otevřený ofiko a krása. Je to bude suchý. Parádka. Wow. Minulé jsme to video měli nějak stabilizaci nezaplou a navíc jsme ještě netočili z tvý kamery, viď? Mhm, jenom jednu kameru. Tak, dneska jsme tady chtěli dát strašný pekla, no na tom sněhu. uvidíme. Tak jedem drandit. Jedem drandit. A jsme tady s lopaťákama a my jsme vám něco přivezli. Tak lopaťáku. Co jsme mu přivezli? Ty máš. Ty máš utahovat. A tady. Ty máš dudlík. Máš dudlík. Dudlík, děkuju. A tobě jsme přivezli hovno. Děkuju. To samozřejmě nedáme, nebudu bázen, to je náš pan hovno. To je náš pan hovno. No, to bychom přivezli něco jiného. My jsme říkali, aby jste nějaká levně sladěný jako. Hezky to jo. Paráda, super. A děkovat bude kdo? Jedem? Jo. Můžem, no. Tak jedem na to. Nechtěli jsme šlapat až nahoru, protože jsme si říkali, no stejně jako nic pro nás není, zejména v tom sněhu. Tak jsme si byli nějakou super stopičku zase. Jo, šlápnul jsem to. Tak a to je taková prýma věc, taková skalečka. Aha. Na kterou jsem si mám urvala pedál, co mi předtím nestalo, ale jakmile se to natáčí, tak se to musí stát, že jo? To je taková ta klasika vždycky, když něco točíte. Se to pak musí pořádně posunout. Aby měl Honzik to stříhat. Musíš jet. A on rád stříhá, ne? Ne. No, vidíte sami, půlka dubna, respektive dokonce za půlkou dubna. A počasí nás takhle vypeklo. No, teď mi ujeli, no. Trošku to jako klouže, co si bude. Hop, hop. Ale nevadí. Ty vole. Ale nevadí. Jinak Epona je černý trail, což asi většina z vás ví, že jste tady byli. Kořeny, to je lábuš. Já pak nesmím natáčet, jako. Já když to netočím, tak jedu docela jako člověk. Sedu teda pomalu, ale jedu. A teď, když zapnu kameru, tak to je prostě najednou nějaký výpadek v mozku asi vždycky, nebo já nevím, co to je. Jinak jsme taky nahodili na léto. Tento způsob léta zdá se mi poněkud nešťastným. Na léto TSI gripy. Že to jako, a o tom si povíme, hop, hop, hop. No dobrý, znova ty jo. Hop, hop. Hop. A teď už přejdeme do části, která je naštěstí trošku suší. Jo, tady je ten drop Martinův. A s dovolením dneska na něj prdím. Protože v tom sněhu člověk moc jako nevidí. Au, do čeho? Skáče. A byla veselá tancovačka. Ale to je o to víc kamenitá. A teď už přejdeme do části, která je naštěstí trošku suší. No tak ty gripy. Fuj, to jsou úplně hlavišťavé. Jak jsou měkčí, tak mám takový pocit, že mám jako lehce horší kontrolu nad tím kolem. A tudíž mám
tendenci ty gripy víc svírat. A vlastně mě trochu víc bolej svaly na palci, jako ta, na tomu říkám kuřecí palička. To snad není fakt možný. No, ale na léto si myslím, že jsme prostě zvolili jako dobrý gripy. Hop. A to bylo? A opět, jak se dává pauzičku. Uj, a proč pod kopcem? Já jdu až na kopec. Slapem. A tady vidíme lopaťáka. A Honziku, hrozný. Kdybyš až víš, co se mi tam stalo. Aha. Ale nevadí. Ty vole. A co? Mám si brejle. Yeah. A kameru. Můžem. Tak jsme poklábosili o tom, co všechno se nám stalo cestou. Chtěla jsem vám taky říct, že máme nový gripy. Popičáky, tyhle růžový. Jsem si teda blbě přehodil teďka. Něco dělá špatně. Zadní kolo, myslím. Dělá mi dobře. Jak mi dělá zadní kolo? No a já jsem úspěšně pár jíst projela s nima. A teďka jsem, jak jsem tam drbala ten stromek. Ale nevadí. Ty vole, to už máme parádně natočený. Ale nevadí. Tak jsem urvala ten konec toho gripu. To jsem šikovná. Co se děje? No jo, zadní kolo mi dělá úplně blbě. Mám defekt. Máš defekt? Mám defekt. Ty kráso. Fekt. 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 Ty kráso. Tak to je defekt, Hondíkův první defekt. Prorazil jsem. Fekt. Ty kráso. No my máme duše sebou, máme? Máme. Ty kráso. Hondík má svůj první defekt. Fekt. Ty kráso. Na endurku. No nejej. Fekt. Ty kráso. Sám tomu povíš, Honzí. To na hovno. Vy jste nejlepší. My samozřejmě vozíme i náhradní duši. Ale dole u auta přišel týpek. Jestli náhodou nám 26 palcovou duši, že prorazil. A my jsme mu ji dali, protože jsme hodný. Jsme měli 27, tak jsme mu ji dali. No my máme duše sebou, máme. Máme. Takže teďka jako pevně doufám, že to jenom tak jako nejde procvaklý, že to půjde zalepit. Protože... Já jsme v prdeli, no. A já ještě detailně ukážu, jak jsem si odštípla ten... Jo, máme dneska poprvé ty gripy, jako, protože budou dobrý. Akorát teda já ráda jako cvrnkám o ty stromy, to uvidíte. Ale nevadí. Ty vole, to takhle to dopadá, no. Nement, že jo? Popičáky, tyhle růžový. Nement, že jo? Přijde čas vám ukázat, co vozíme v baťohu, hele. Tuhle jsem vytratil někde kelis, multiklíč, který jsme vozili, který byl tenoučkej, a já řeším, že na Shimánu potřebuji 2,5 imbus, což hodně tady těch multiklíčů nemá. A taky 2 imbus a 3 imbus, až do 8 a křížovej a plochej a nejtovačku. A sehnal jsem takovýhle Max One Multitool 13 a je malinký a má tam všechno, co potřebuju. Teda doufám. Pokračování za chvíli. Po reklamě. O 15 minut později. Já jdu na plétá je kosa, jak jsem měl škuhlý pracky, tak to bylo rychlý. A je lopaťák, nám půjčil bombičku, tak jsme to nemuseli honit. Máte tady tím malinkým pírkem. Máte štěstí, že jsem zrovna jel kolem. Přesně, zrovna jel kolem. Jo, tak tady přesně jsem procvak minulý jízdě minul. Máš všechno, co potřebuješ? Jo, jo. Aha. To čím? On to zaplí? On má zaplí. Dal jsem dotlakovat zadní brzdu a probudit se. Člověk jako nahoře se probudí na tom trailu a to ještě takhle v půlce tady vytuhne. Tady je prý nějaký špičatý kámen, říkal lopaťák. Jsme tam vymrzli. Ale jeden dál. Já jsem se nikdy nevšiml, prostě jsem jel a všechno v pohodě. Hop. Hop. Hop.
já dokážu procvaknout i otupej kámen, že jo. Teď jsem se vzala ten šutr. Ale teď se může doprava chicken lineou, anebo doleva. Chcejší. Máme doleva pro drs nějaký. Co to zkusím si, jak jde. Hop. A hop. Ops. Tady je voják, který já nedávám ještě. Hop. Mám konečně na sobě ten svůj nový baťoch Evok, který můžete znát z našeho minulého videa třeba. Předminulýho a prostě toho nahoře. Hop. A je fakt super. Je to bomba. Tady se to tak hrozně pálej. Strašně ujedu. No a tady už se to nebude rozdělovat. Na black a double black. Tak si dáme double black. Jo, tu double black, jo. To je psychopat. Tak je za mokra. Nevím, jestli je to úplně jako dobrý nápad. Tak, to bylo v pohodě. Docela. My si dáme tady jenom black. Ne double. Žup. Hop. Dáme toho muzika. Jdeme asi dál. Tak. A co tady to? Máme to nebo ne? Je to mokrý. Hele, minule jsem to dal, když tam v té zatáčce jsem se rozběhl. Ale vlastně si, nevím, moc si nevěřím popravdě dneska. Ještě po tom defektu jsem takový vytuhlej, nerozjetej. Takže hele, prdím na to. Ježišmarja. Drobík. Hlavica. Fuj. A to bumpnem, bumpnem. To je to super tady, to tady fakt parádní. Ještě by bylo třeba o 10 stupňů víc, tak by to bylo hned lepší, jo? Jej. Jej, to je kameny, se kterýma nevím, co mám dělat, tak je věci jako prostě divně přejedu. Já jsem tu double black pasáž teďka vyšláp. Chtěl jsem, já jsem vlastně magor. Já jsem si jel tu první půlku těžkou. Jel tu double black, jo? To je psychopat. Tu druhou těžkou. A tu už teda, jak vidíte, jsem se vyprat. No a teďka oni si myslí, že jsem jde úplně vepředu, že jo? A jedu ze zadu. Úplně srandy kopec. Začíná taková kamenitější pasáž, kterou mám trošku jako trouble. A vždyť jsem to už přijel, tak schválně. Si to zvládnu i teď. To je takový krkolomější, ale nějak jsem to projela. Tak, já to vem tudy. No, tohle je ta černá pasáž. Je taky krásná, ale jo, skok. Šup, když neužijte, nedržíte řídítka. Kvásle to pošle. Hop. No, tady se zase spojujou. No a k těm gripům, tak jako jsou dobrý. My fakt jsme tam dlouho na nic takhle kamnitý. Ježiš, ale ta ruce mě bolí. Hop. Já jsem poprý doskočil tuhle lavici ještě do dopadu. Jste pápek takovej. Ten jsem na rychlost. Ani techniku. Hop, hop, pík. Kužínky. A jest. Aha. Jede ten Honza, ty vole. Já jsem jeden nerozbil. Bude se nám kdy kopec. Jo. Zdropneme. Šup. Vysoký dva těžký kamery. Šup. Tudy, tudy, hop. A spíš jako zdropnout asi. Já jsem jela, protože jsem si myslela, že Honzík říkal, když ho neuvidím, tak ať jedu, že bude mít flow. A bude to nebo ne? Takže se nechce zdržovat, ale on tady dole není. To znamená, že někdy u té double black se, nevím, jestli tam něco nestalo, tyjo. Bude se nám kopec, tady je opona končí. Ale je tady ještě nějaká RZ-a. Takový dojezdík. Přijdáme. Kde je Honza? Děkuju. To byla kanča. Kde je Honza? Tyhle jsem se lekla, ty vole. Bude se nám kdy kopec. Další závodníky jsme předjeli. Chodli jsme se na tom, že jak jsme kvůli mému defektu vychladli, tak to nebylo ončo. A tak si to dáme ještě třikrát dneska a bude dobře. Jinak, jak jsem se tam vrátil na tý double bag, hele, jak jsem říkal, že bude strandy kopec. Oni jenom ty na mě čekali a oni se báli. Je roztomilý. Jo, ten roztomilý, tyjo, se bojím, že jsem někde rozflákal.
Fakt ty vole, jako. Jste měla radost, že jsem se rozflákal, že bude dobrý záběr. Bude se nám jde kopec. Ale, tak my se s vámi rozloučíme. Víte, já rozcuchaná, já se nemůžu loučit. Aha, tak se rozloučím já. Jděte se krásně. A nezapomeňte, když může být rozcuchaná barunka, tak já rozcuchaný být nemůžu, protože nemám vlasy. To je pravda, no. Hmm. Tak čau. Tyjo, a ještě čumte. Jo, tady naší mobilní myčku v autě. Už znáte, že jo? Ale kupili jsme takovýhle parádní mobilní stojánky, abychom ty kola neměli furt položený na boku. A mohli je takhle krásně mít. Otáčeli si kazetou. Je paráda. Jo, parádka. A mnudli u nosu. Tak to zakončíme jinak. Jděte se krásně a nezapomeňte. Když, já nevím vždycky, co vymýšlet. Víte co, když to sjedeme my, tak vy to sjedete. Taky. Čus. Nudle, nudle.